Jsem v rozporu. Hledám si své místo. Skrz odrazy. Rozumím tomu. Chce se mi z toho uniknout. Chci odejít. A nevím kam. Mám strach. Ahoj. Ahoj. Jak se směl v práci? Jo, fajn. Co natáčíš? Co vaříš? Pojď se podívat. Tady je slanina. Máš hlad? Dobrou chuť. Co je? Ti to nechutná? Ještě se ani nedal ještě? Koukni na mě. Myslím si, že mi chybí les, nebo láska, obětí. Proč se tam tak rejpeš? Moc hořký. To fakt nechceš jíst. Jsem v rozporu. Hledám si své místo. Skrz odrazy. Nerozumím tomu. Chce se mi z toho uniknout. Chci odejít. A nevím kam. Mám strach. Chceš mi něco říct? Myslím si, že mi chybí les, nebo láska, obětí. Co mám sednout tam, kam se koukáš, aby ses na mě koukal? Máš krásný uši. Chceš pustit televizi? Co je? Kam jdeš? Neutíkej mi!
Počkej! Počkej! Jsem větší než ty. Boj se mě. Já se nebojím ničeho. Miluji tě. Stejně jako všechny ostatní. Jsem všude. Já s tebou. Zlobíš se? Já se zlobím pořád. Máš strach? Tak jako všichni. Já se nebojím ničeho. Jsem všude. Chci tě zabít. Nenávidím tě. Jsem všude. Utíkám. Jsem všude. Nikdy nebudu tvůj. Patřím ti. Stejně jako všem ostatním. Stejně jako ty. Já nikam nepatřím. Miluji tě. Utíkám. Zlobíš se? Tak jako všichni. Uteč. Blížím se. Stejně jako ty. Jsem všude. Moc hořký. Jsem všude.